Tak já teda začnu. Ono to původně měla být druhá přednáška a Jachod měl mít nějaký ten svůj super framework tankovej na přednášení. Tak jsem si říkal, že bych ho mohl trumfnout. A napsal jsem si editor. Jo. Vidíš to? To mě zabralo asi 4 hodiny, jo? To zase není tak. Cože? Občas bych přepracoval v Rangeti. A to jsem viděl, tak to funguje i pro JavaScript, těch mají. No tak vidím, že čísla řádku jsou vidět, takže je to v pohodě. A tož tak, co mám vlastně naplánované, jo? Tak z toho uděláme funkci. On to nejde, že interpretuje, ale ještě ty číslo řádku jako... Jo, to číslo řádku, který je tamhle vedle, tady toto, souhlasí s tím, odkud to pochází, ale není tam backtrace, takže občas je to takový jako, když už se budu hodně nořit do těch dekorátorů, tak je to takový celkem ničem. Ale je to tam, jako za tolik času jsem na to neměl. Tak zkusíme tam dát nějaký parametr. Spousta, protože jsem tam přidal přidal spoustu nějakých takových věciček, které pak stejně nevyužívám. A samozřejmě to chci přepsat celý znovu. A já ale nemám moc místa, takže budu muset... Jo, je to Python 3. Doufám, že všichni znáte... Všichni znáte rozdíl mezi Python 2 a 3. Je to vidět v tom čáru. No, je to vidět v tom čáru. A jako to by fungovalo i tak, já mám systém už nebo jiný. A co se stane, když tam uděláš syntetickou kvěru nějakou? To už se ukázalo, no, tam vyskočí. Jo, to je ten toukýko. No a tady to zašedne. To je vymakaný, že jo? Tak. Máš to lepší jako je to, je super. A zapomínám závorky u printu, jo. To si můžete všimnout. Ale to by zapomínám asi taky. A ty píš v práci jako normálně, nebo? No ne, píš ve dvojce, jo. V práci, že jo. Máme ten Enterprise Red Hat Linux, který je jedna 10 let, nebo kolik. Ještě jedna šestku, protože Ubuntu je na šestku. A jsem jiný to nějak jako aktualizovat. Čau. Víme, jak aktualizovat. Čau, co už nedostane. Jako já taky mám šíleně starý Ubuntu na téhle mašině. Tak teď řekněme, že budu chtít vypsat parametry. A je to dáme zase. Použil nějaký framework, nebo jsi to prostě dělal from scratch, tohle? Asi to ne. Urvit. Jako to je vokinkovací systém. No to jo, to jsem ušel, že jako to jsi fakt asi nepsal, ale jako třeba ten samotný editor, nebo jako... No, ten, jako tam mají widget, který je editor, jo, ale ty čísla řádku jsem si tam musel nějak dohackovat a ten kód je takový docela hnusný, no. Musel z toho asi před odpřed tím trochu znát, co?
To ani ne, jako většina těch 4 hodin, co jsem na tom makal, byla, když jsem zkoušel, co to vlastně umí ta knihovna. Tak, řekněme, že mám tady jako pár funkcí a potřebuju si u každé vypisovat, jaký má, s jaký mají vyvolám parametrama. No? To je takový blbý příklad, ale řekněme, že to takhle je. A představte si, že těch funkcí je spousta a já to chci dělat nějak jako genericky, abych nemusel vždycky psát tady řádek navíc. No? Tak si udělám funkci, která se bude jmenovat print podtržítko arguments, ale protože tady na téhle obrazovce nemá moc místa, tak se bude jmenovat PA. A ta funkce bude jako parametr brát jinou funkci. Jo, pozor na to. Všichni víme, že v Pythonu jsou funkce objekty a takový ty blbosti, jako to doufám, že jako znáte. Tak v té funkci uděláme další super věc. Jo, píšu dekorátor. To je pojitná. K tomu se jde. Vy neznáte hvězdičky? Určitě. Tak jo, komu z vás jde hlava kolem? Všichni zíváte. Ještě jednu funkci, která se vůbec nepoužívá. Kterou z nich? No, jako napsal jsem si funkci a teďka jdu použít. No, tak tady tahle ta funkce vrací jinou funkci, která je udělaná z tady toho, co jí dám, jo? To znamená, když vrátím tu funkci, když zavolám tu funkci, co vrátí to pa, tak to zavolá tu původní funkci. A no, takže si udělám... tohle. Jo, PA vrátí nějakou si tam funkci. Nějakou. A to můžu zavolat. Ta bere nějaký dva argumenty. Už nebere, jo, tak když ji zavolám, tak jo, zavolá tu hello. V pohodě, ne? Zatím. No a teďka můžu... Teďka si můžu vypsat ty argumenty tady. Vymažu tady. A ještě fan. No, mě by tam málo místa. Tak tam máte jméno té funkce vnitřní, že to hello, a pak, jo, na to se čeká. Pak nějaké ty argumenty, když tady napíšu, že G je opravdu to hello, tak
těch argumentech vidím, že je to prostě... Jo, prostě tam ty argumenty vypisuje, všechno je v pohodě, že jo? No jo, a teďka chci udělat to, aby to dělalo automaticky, že jo? Takže si napíšu, že hello je PA hello. Tohle se můžu zbavit. Já už tady nemusím psát PA hello, ale stačí to takhle a děláte to sami. Jo? Tak. A tady tenhle tento řádek. Takhle se dělali dekorátory, když ještě dekorátory nebyly. No, a teďka se dělají dekorátory tak, že se napíše tady toto a jméno té funkce. A to je přesně ekvivalentní tady tomuhle tomu řádku. No, že prostě zavolá tuhle funkci na to, co tam definuješ a přiřadí tomu jménu hello. No, tohle je ještě jednoduchý, ale jak už tam teďka napíšeš závorky, tam nemáš kurzor, to už je úplně prdě. Jo, to je. Tak jsou dekoráty, které přijímají nějaký závorky. Jako já vím, co to dělá, jako Blackbox, jakože jo, já pořád jako vím. No tak jasně, pokud chceš, aby to přijímalo nějaké argumenty. Když potom jdu třeba jako schovat nějaký kód, to je vlastně už jen dekorátor, ale dekorátor factory. A snažím se to prostě vyznat, tak to už je vlastně šílený večer. Tak to je jednoduchý, to tam děláš jednu funkci, která je to factory, že jo? Konkrétní příklad. Já nevím. Takhle? I dekorátor factory bys určitě lepšil ve plasku. A jo, ještě musím tady... No, takhle je to v pohodě, když tam dám jiný prompt, tak... Mně se tady dekorátorem líbí, že vlastně v tom kódu to vypadá jako tak hezky, jakože tak deklarativně, jo? Že to tam prostě napíšeš, tahle funkce je to, ale chci, aby prostě dělala tohle, tohle, jo. Že v tom plasku to vypadá krásně, login required. Nebo něco takový, jo. Asi tam napíšeš, jo. No. Se to dělá do tebe, jo. No, tak jasně. A v podstatě jenom vidíš, jako po té funkce vidíš, co tam prostě se děje. Veškerá ta magie je proto, aby se dali psát knihovny, že jo. Tohle totiž normální člověk nenapíše, no, ale je, potom, když to chceš použít, tak je to úplně no, to je to super, jo. Tam jsem bys to potřebil, jak to má. Já pivo nepiju, takže nevím, ale pravděpodobně ne, protože to už by byl úplně na dno. Případně já mám povědět depresi, takže možná by se nechal. Tak po whisky tady neříkejš. No to tak, to ještě horší. Dobrý, dobrý, takže... Co ty piješ, když nepiješ pivo? Tady mám kufr. No, jako když mu někdo dá medovinu, taky vypiju. Když je medovinu? Když je, konečně zlákám Milana Černováka. No, on myslel, že má medovinu, jeho otec se obrově včelář a prostě já od něho vždycky třeba kupuju medovinu na Vánoce, dobrá, tak nevím, nejak už je pravdu, ale... A co to pokračování přednášky, to určitě nebylo všechno. No, to, samozřejmě, že to nebylo všechno. Teď je tady problém. Teď napíše nový editor. Ale že tady mám nějaký docstring, jo? A je to rozbitý. Je to rozbitý. No, když tady odkomentuju toto, tak tam docstring je. Ale teďka je to funkce inner, která tady docstring nemá, jo? To je strašné. To je strašné. Takže co můžu udělat, abych tam ten docstring dostal? Je tam spousta dalších atributů, ale ty se mi nechce vypisovat. A dekoruju to, protože tady tohle to je...
Můžu se toho zbavit. Tak. No, takže tady máme použití dekorátorů v Decorator Factory. A je to všechno jednoduchý, jo? Vtipně je, že na to, aby si zkušel napsal dekorátor. A ty si musíš potřebuješ jiný dekorátor. Ale samozřejmě... Tam je to byl jiný dekorátor. Já hoci, že to je vícenovovic. Vícenovo dekorátor. No nejdřív, já jsem tady ukazoval jasně, že to jde i bez toho tady věcítka. Stejně tak jako tady toto bych mohl samozřejmě napsat. Toto. Platí za všechny. Toto. A je to samé, no? Už jsme si ukázali. No, já vím, mám tu málo místa, to je prostě moje, abyste to viděli celý, já to zase smažu. Dej tam lomítko, ne? Lomítko, ne? No, nevím. Lomítko se mi nelíbí. Mně se taky nelíbí, ale když oni, já všem vyžadujou, aby bylo 80 znaků, no já taky vyžaduju 80 zase, znaků, ale zásadně to dělám takhle, že jo. A je to všechno, nebo ještě to pokračuje? No jistě, že to pokračuje. No já tady odpovídám na dotazy, zapojuji se do debaty. Samozřejmě, je důležitější než nějaká přednáška. A jo, já to nahrávám, takže potom to potom bude transkript někde zveřejněný na YouTube. To se dělá. Ne, tu kece, jako se stejně nikdo nebude poslouchat, tak tu kecám. A kromě toho ta kamera asi bude nahrávat jenom mě, že jo. Musím opakovat hloupé dotazy. Tak, takové, já nejsem žádný přednáškář, takže... Ještě bude začínat přednáškou, ne? Jak končit? Jak končit? No jsi ještě mladá. No. Tak co teď uděláme, co teď uděláme? Teďka bychom mohli napsat nějakou funkci, ne? Ještě bude někde těšovat. Potkáš tady. Já snad budu muset indentovat dvěma řádky, no, dvěma městrami. Proč tady píšu toto? Proč to ty píšu vůbec? Tady nemá být takhle. Slyšel jsme to nejkudem. Tečka, dobře. Jo, a tady vidíte, že mi to napsal i ten self. No. Prostě si musí tak nějak půjde. No, je to úplně v pohodě. Je ten problém, co musí předat. Co předat? No, to. No. Jako víte, jak fungují metody, ne? Že to je, no, jako aspoň v Python 3 je to normální funkce, jenom když uděláte tady tuhle tu tečku, tak tam přijdete self. Když uděláte tady tu tečku, tak se z toho magicky stane jakási bound metoda, které se to potom ten self dává. Jak mám pátel, že to je jakoby novinka v Python 3, že? Dvojice se to nedalo. No, dvojice to není funkce, dvojice je to bound, je to unbound metoda, která má tu super vlastnost, že jako selfie můžeš dávat jenom instanci té třídy, ke které je definovaná, což je úplně na hlavu. A tak běžně si toho člověk nevšel, musím dělat nějaký funkcionální strany. Jako, tohle se mi strašně líbí na Pythonu oproti JavaScriptu, tam mají to GIS, který je jako v podstatě není explicitní a to potom měl takový strašný bordel byl a nepřehledný to je. Zavěříš na začátku, že tady napsat celá ty věc, asi v pohodě.
A jako, ne, tam je prostě nepřehledný to, že máš funkci, ale využívá nějaký vis a ty prostě nevíš, v jakých všech kontextech třeba ta funkce je použitá, co všechno to vis vlastně může být. No. Když to máš jako parametr, nevím, tak mi to přijde, prostě tam přijde a tlačí, co to je, nebo bys to tam vzalo, nebo prostě... No, Python je super. Já vím, že to je ten factory, protože už nemám řádky. Tak jo, trochu jsem to vyčistil, aby se mi to brzo na obrazovku. Tak to asi tak jo, kdo ví, co dělá metoda init? Každý. No to doufám. Ano. A kdo ví, co děláme teda new? Vytváří objekt. No. A jaký mezi nimi má teda rozdíl? Vrací ten objekt a jako nějako... Tak, co mám napsat sem, aby to dělalo to, co by to dělalo, kdyby tam vůbec nebylo? No zač to a potom to bude robit, než se jako kdyby tam nebylo. Super! Začátek 13, 12, a ty bereš, co se tam všechno píšel, to je super. Já vždycky ho píšu lidi. No, úplně jedno, jako v Python 3 je tam super dobrý, že tam nemusíš psát ty, co tam jo, vždycky píšeš. Ale myslím, že první hry... No nič. No, protože nesmysl je někdo český německý. Ale tak jako k ničem, když můžu tak Python. Já to píšu z úsměr. První argument je název té třídy, nebo jako té třídy, která, od které máš vzít rodiče, že, což je většinou ta, ve který zrovna seš. A pak další argumenty musí myslet. Ne. To je jenom srdce. V čem? Jo, v tom jsem super. No, tak první by musel být ten greeter. A pak je to, od čeho to bereš, to bude ten smysl takhle. Jo, jasně, když už jsi špatný v tom objektu, tak tam dám no, self. Jinak, kdybych tady měl napsaný self, tak tam taky dám self. Tak. A co je dobré na tady tom new, je, že když tady vrátím nějaký úplně jiný objekt, tak prostě když tady inicializuju ten, nebo instanciuju ten objekt, tak mi to vrátí to, co vrátilo tím new. Jo? Takže takhle můžete ze třídy udělat v podstatě jenom funkci, která volá tady toto. Takže bych to robil. A robil bych to, kdybych chtěl dělat singleton. Takže by ten new vždycky vracel do sady. No. Tak jaké známe singletony v Python? Nan true a false, přesně tak. Tak další věc, kdybych chtěl dělat tuply, nebo kdybych chtěl cacheovat, jo, kdybych prostě pro stejné argumenty chtěl vrátit ten samý objekt, tak bych prostě tam měl nějakou velkou cache, nejlépe s nějakýma weak referencema a vracel to, co už mám. A když vytvořím novou, tak mám novou kopii toho objektu. Ale ne, tak ji vytvořím a pak si někde uchovává v instanci. No, tak to může dělat. Ale to není singleton, že jo? No to není, já už se nemluvím o singletonu. O singletonu. A je blbost. To je špatně. To je asi tak špatně, jako když máš funkci open, která vždycky má prostě ten file system, který je taky jenom jeden, tak to je taky blbě. Prostě
No tak už jenom z toho, já nevím, chceš mít třeba dvě databáze, nebo chceš tam nahodit něco. A jak začneš testovat, tak chceš mít dvě databáze. Jinak vyřešení. Singleton je prostě, já jsem zatím nenašel do poslední době využití pro Singleton. Non, true a false. No ale je jinak, jako čeho, kromě tohohle. Jo, jasně. Tak, kde jsme byli teďka? Když chceš testovat, jestli něco je prázdný, ale jakože prázdný, ale jo, třeba, když se máš argumenty a většinou je vyběneš, že jsou nekolikně třeba nám, jo? No. A když pak testuješ, že si jako opravdu nám jsou nebo ne, tak dáš if argument is not, anebo no, dáš tam if not argument? No, podle toho si ten argument může vyprázdnit. No jasně, ale jakože... Podle toho argumentu. Já si myslím, že často používám if not, i když tam má být jenom nad nebo nějaká smysluplná hodnota. A já prostě si to jako zjednodušil tím, že prostě napíšu if not, protože jsem zvyklý z jiných jazyků, že jo? No, funguje to taky. Jako když napíšeš is not, tak je to šíleně rychlý, což je úplně jedno. Když už voláš tu funkci, což zabere nějaký... Já nevím, jak dlouho. Spíš to jako nějakou... Že on tím jako not může neprojít víc věcí, než bych no, může třeba prázdnej seznam, tím neprojde. On nám druhý udělat nemůžeš, no. Záleží na tom, že tam neprojde nic věcí, prostě něco. Záleží to kdy. Záleží, co chceš udělat, to máš. Já někdy to může být fakt úplně chybí, že já tam napíšu if not něco a přitom třeba prázdný seznam je validní jako hodnota, no, že prostě, že tam je nějaká iterace a když je prázdný, tak projde na prázdnou a to, no, ale že to má první. Tak, teď se podíváme na funkci type, která dělá co? To, co je napisané. To tam napsané? No, přesně tak. Takže buď to můžu napsat... Zeptat se, jakého typu je ten můj objekt. To mi napíše, že je to typu, to je ten class greeter. Když se zeptám, jakého typu je ta třída, tak mi řekne, že je to class type. Nedáváte to, takže je to jedno. A druhá věc, co type dělá, je, že tvoří třídy. To vidíme, takže si můžu napsat tohle. A mám tady prostě v podstatě to samé, co jsem tam dělal tím velkým pás a takovým, tak tady mám prostě jako volání funkce. A ono to není volání funkce, protože type, jak jsme zjistili, je třída. Že typ tady té třídy je type, což je přesně ten type, tady tento. A tady tímhle volám prostě jenom jeho konstruktor. Dobré, dáváte všichni pozor. Půlka to ví, půlka tomu rozumí, už teď nově, že jo? Že jo, super. Tak pokračujem. Jsou Python hex
No, všechno. Jo, seznam tří, kdybych tady neměl, já nevím, kdybych to podědil ještě po Intu, což nemůžu samozřejmě. Vypadá mi české anglické slovo. Cože? Vypadá mi české anglické slovo. Jsou to rodiče. Jo, no, tak tady je to prostě rozpadání. No, jak ti to tady říká name basis date, tak to je ono. Jméno, rodiče, a něco. Paritní? Že rodiče jsou paritní, nazývají base, pretribu? Base class. No, base class. Jenže je to jakoby zaužívané pomenování, ne? Že je to jakoby v rámci dokumentace. A nevím přesně, jako base, superclass, jsou všechno to samý. Tak a vzhledem k tomu, že type je třída, tak samozřejmě ji můžeme podědit. Asi takhle. Jo? A teď dávaj pozor jenom ti, co už to víš, že? Tak když podědíme type, tak se stane co? Podědíme type. No. A pak tady řekneme, že... Nevím, co se když podědíme type. No, máme vlastní... Vlastní máme potomka type. No. Jako je to to samé, jako když podělíš jakoukoliv jinou třídu, že jo? Když tam dám pav, no tak je třída, jak jsem tady říkal, když jsem dával pozor. Jo, a řádek 15 je co zač? Řádek 15 je nová syntaxe v Pythonu 3. V Pythonu 2 by to vypadalo tak, že by se tady dalo toto. To má být seznam, no, řádek 16 je pro Python 2, tady toto je pro Python 3. Má to jednu výhodu, ke které se možná dostane, možná ne, ale prostě je to tak, jo? Takže Python 3, Python 2 dělá to přesně to samé. A říká to to, že prostě typ té třídy samotné nebude type, ale bude tady ten můj metaclass. A jak to tady už říká, tady se někde vypisuju dole, takže to není vidět, typ té třídy greeter na řádku 29 a vypisujem, že typ té třídy je metaclass. Jasný? A konečně tam metaclass, ale nějaký type. Konečně už. Tak jdeme dál. Ten důvod, proč jsem napsal tady ten new, si to měl napsat. Tak ti prezentace udělá. Ne, ale tady prostě, že
No právě, jakože nejde jak udělám. No, můj problém je, že to musí být syntakticky korektní, aby se mohl podívat, co to vlastně dostává. Tady dostává to jméno. Co jsou jméno? A ten dip. No, to jsem mu nadával, ne? Name. Base. Date. A co se tam je? Yes, date. Tady můžeme mazat. Já nevím, proč ten super chtěl to vysvětlit. Nechtěl. Zkus to na ní dát na rovinu, jak se to mal povolené. Já už vyhám, že to bylo kilometry. Co? Premiér nejím na ne? To jsem si náhodou někde mal použít, tak bude v cinci. Cestu spíš dva na to nebyla tak. Dobrý, vyřešili jsme to. Už nám to funguje. Už nám to funguje. Já tady vypnu tyhle věci. Tak editor píšu, když mám internet k tomu. Jo, takže... Hej, vítám. To nerušit. Ještě tady tohle chci domařit vlastně. Ten druhej greeter tam chtěl vyzvědčit. Dobre, vyzvědá to skvěle. Co teda s tím? No, co teďka s tím? Teďka tady jsem dostal ten dikt, to je tady to D pro ty, co nedávali pozor. Já jsem nedával pozor. Tam všechno... A můžu se... A můžu se podívat, co v tom diktu je. Můžu... No, nejlépe takhle. Tak vidím, že tady mám nějaký modul, dvě funkce a nějaký new. Modul to všechno dostává ten... No, každá třída má atribut modul. No. A když se můžeme podívat, co v něm je. Je built-ins. Kdo ví, co to je. Tak a další věc, co tady můžeme udělat, je ten dikt změnit. Napsat tam dekorovaný. Jo? Takže teďka, kdybyste dávali pozor, tak byste viděli, že všechny metody tady tohohle objektu teďka jsou dekorovaný. Já dávám už dekorovaný. No. A to je tak asi, kam jsem se chtěl dostat s tím metaklásem. Že prostě, když chcete něco automaticky dělat, kdykoliv, když se vám vytvoří nějaký objekt té třídy, chcete tam něco změnit, jako třeba když píšete SQL Alchemy a no, já si to máte tam... Prakticky, když si využil metaklásu, nebo... No nikdy, to, samozřejmě, to je taková magie, že to nevíš. Tohle, a když píšeš nějak... Jako přišlo, že jak dělaný na ty ORM kandy a věci. No je? Tam to je prostě... No na jakýkoliv doslova to je. No. Prostě když máš třídu, která, já nevím, tady potřebuješ
Ale jinak to prostě konečně jako uprdu. No, normálně jo, ale když to potřebuješ, tak to ty máš. No, jako, no ne, tak když mě to jenom zajímalo, jako, že já neříkám, že to je úplně uprdu, ale já si tam, když podívám z třídy, která je na jako metaklás nějakou jinou třídu, tam je na metaklás se stále bude provat prvnou metaklás. Jo. Tohle bude zajímavější, protože když máš dvě třídy a každá má jiný metaklás a chceš podědit z obou dvou na jednom, tak to nejde. Musíš podědit z obou dvou metaklásů a ten výsledný metaklás potom dát jako metaklás tomu, to je původ, to je jako úplně nové třídy. Ne, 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 nemůžeš, když máš jednu třídu, která má jeden metaklás a druhou třídu, která má jiný metaklás, tak z těch tříd, které mají ty různý metaklásy, nemůžeš s obou dvou na jednou podědit. Jo. Jo, ale dá se to vyřešit tak, že vezmeš oba dva ty metaklásy, podědíš na jednou s obou dvou těch metaklásů a potom podědíš z těch dvou tříd a jako metaklás té, to je úplně spodní třídy, dáš... A podědíš s obou dvou těch metaklásů. Dobíš to bokom. Jo. Jako medikrok spravit, že jo? Je to takové už trochu zanotané. Já bych tohle už dělal. No přesně tak, tohle už je hodně černá magie, ale funguje to takhle. Takhle, jakékoliv užitečnosti. Ne, ne, jako tohle je důvod, proč ty ORMka v Pythonu jsou tak hezky nepoužívány. Takže to jde, že? Deskriptory. Kde víc se jsou deskriptory? Nebo já jsem si přečet, co to dělá, a nepřišel jsem na to, jako, kde to použiju. Tady jsem tady u těch metaklás, tak jako tam si jednak dokážu představit, jako pomocou, jednak si řekl, jo, to je to lesky, alchemie a tak, ale prostě u těch deskriptorů, tak mě přišel jako nějaký úplný antipatent, že prostě tam s nějakou třídou automaticky něco dělá nějaká jiná třída, ne? Jako automatika v těch metaklásech. Já bych možná nevětšel deskriptor, tak bych se mnou chtěl něče popasit. Ale jako možná si to špatně pochopil. Ale uvidíme, to je na prednáška. Metaklásy, to jsou ta černá magie. Takže máte ještě nějaké otázky k metaklásům? Raději ne. Jak raději ne? Tak se ptejte. Chceš dneska spát? Ne, tak... No tak, až to budeš potřebovat, tak já si to najít. Jako já jsem psal v rámci výpomky knihovnu. Dá si nesvět, jako ne, nepřijde, to s tím máš jako výpomku. Já píšu výpomku o tom, jak spojit celý svět. A to je jako během psaní. Nejdřív jsem napsal grafické rozhraní k tomu programu, který spojuje svět. Potom jsem si řekl, že to nejde, že prostě takhle bych jako to neudělal. Že prostě mám celý grafické rozhraní ve flasku, všecko jako klikačka dobrý, ale že nejsem u toho jádra, no, tak jsem to v kitu prostě odložil nově tvé a řekl jsem si, ne, prostě udělat tu hlavní knihovnu, co dělá jádro. Takže to automaticky ukládá po každém stisknutí klávesu, takže tak jsem to přišel. Tak jsem psal tu knihovnu. Tam jsem využil si matiné metaklásy. Já jsem to vlastně prekladal za každý první stiskům klávesy. Po asi dvou dnech psal ty knihovny jsem přišel na to, že svět nespojím. On to pustí ve vláku. Druhý den jsme se sešli, jo, a mluvili jsme se, že s tou uděláme převážně teoretickou práci. On to pustí ve vláku, mě můžeš psát normálně dál.
A až se to dodělá, tak to tam vypadne, co se tam výsledek nejaktuálnější. Už asi, že jako i platí to funguje, jako který se tam zadá, kým se to predaží. Já jsem to psal pro tuhle přednášku, jako vím, že tady budu psát takovouhle obrazovku, možná dvě, že? No. A tohle je to v pohodě. Jsou to zdraví na pokračování deskriptora. Já možná nevím, co to je. Takže já teda jsem na tvoji pedagogii a ten mi napsal aspoň taky. A to mám pro kojovat, alebo je to? Jakože, jo, sorry, já jsem nějak neměl čas a jsem rád, že jsem tě zvedl ujál nebo něco. Což mi přišla jako i vtipný, co jsem tady čekal, že ještě někdy budu. To je odvaha. To je známka panku. To je známka panku. Ještě vystanovalo. To je nějaký osmičko. Ještě vystanovalo japonský. Pokážeš tam ten můj chyba? Já jsem pro azbuku. To prosím není, to prosím není ani Basic Multilingual Plane, jo? To je nějaká runa, to je jednostranná, to je kanadské slabikové písmo. Kanadské, to jsou estimáci, jo. A čte se to jaj. Jaj. To je jako jedna strana stromčeka, nemáš jak dlouho? Jo, ale teď jak to nahrávám tím kryptem, jak se to jmenuje, to nebude fungovat, no ne, nebude jako jsem to měl, ale to je nahrávka. To nám možná vadí to používání u tebe, jsem tady měl. Já už takový to bylo, já vždycky se vidím, jako to právě, že já třeba totiž, jak jsem udělal... Ale je tady invalid character, který se identifikuje. Já to zase dám zpátky. No právě, jako by bylo to nejsmutnější, že jsem listoval tu kliniku tam vůbec, v tom popisu jsem vždycky zjistil, že to je nějaká, teď se myslím, nic neděje. No nerozprával, protože to rozpráváš ty. A potom ti opisoval, co píše. Co robíš, co se snažíš robit? Deskriptor, počkej, to mě zajímalo, deskriptor. No, extra dostal. A jo, to je název třídy. Název třídy. Jako, doufám, že tomuhle tomu rozumíte. To jako, jediný VTF jsou ty háčky a čárky. Já jsem to četl od spodu. Já jsem si říkal, to tam udělá print něco a najednou mu to píše deskriptor. Je to zá. Ale prostě vidím, já atribut udělá print a píše mu to deskriptor. Kde vzal ten deskriptor? A pak jsem došel postupně až na začátku. Jo, no to je tak. A jo, ještě bych tady mohl dělat D rovná se deskripto. Ale rovná se... Tak to je to. Tak a píše to vždycky to samé. Pile up. Tak a pojďme na a proč to píše to samé? To by byl nějaký si kód. No jasně. Jo, kde jsem tady. A i XML kule tak píš podívat. Nebo správně bys měl. Tak? A kdo už viděl GET? Tady viděl. Já to viděl, ale neviděl jsem to nikdy v Flexi. Já jsem četl ten článek, totiž co někdo udělal na Pioneery, ale já nevím kdo. Já totiž vždycky jako rozkliknu, tak on je hrozně dlouhý ty články, tak já to hodím do Pinblu a pak si to přečtu za 4 měsíce a už neznám kontext, jo.
a to byl článek o Magic Methods v Pythonu a to jsem teďka zrovna všechno přečetl. No jakože tam jsou všechny, jo? No, to je fakt. A kolik tam je obětů? On to tam právě nějak vysvětluje, jako co to dělá a já jsem právě to nebyl nějak schopný si to přivést do praxe, k čemu je to užitečný, takže proto si přečetl, jak to teďka hezky řekneš. Tak GET dělá to, že když to vezmu z instance Method Resolution něco úplně jiného. Tady ten outrip. No tak to ti tady vypisuju teďka. Jo, takže pozor, když to vezmu z instance, tak dostanu jako instanci ten objekt, ze kterého to beru, a jako owner dostanu třídu, ze které to beru. Když to beru ze třídy, tak jako instanci nedostanu nic, a jako třídu dostanu tu třídu, ze které to beru. Takže vlastně do own, podle toho, jak to voláš, dostaneš kudy. No do own dostanu vždycky tu třídu, ze které to beru. A do instanci dostanu... Jak to má smysl, tak dostaneš do instanci. Takže v podstatě ovědecký klas. Ano. Tak a znáte v Pythonu nějakou věc, která se chová jinak, když ji vezmete ze třídy a jinak, když ji vezmete z instance? Metody. Metody, které jsou... metody. Ale jak se tam volá? No, přesně tak. Jak se volá metoda, která... Statická. Statická? Nějak, což statická se to tak jak to nepotřebuje jako zpíštěnci. Jo, klas metoda, to jsem chtěl. A ty už na to máš dekorátor nějaký speciální. A normální metoda, že jo? Mám pohledu o to. Ale asi to nebyla ta správná odpověď. Metody obecně. Co, tak tady dáme nějakou funkci. Mimochodem, jestli já bych to potom pomněl, jak je ten get, tak když mám instanci, pokud existuje a on je vždycky klása, tak co je potom to self? Potom je to self deskriptora. To je normální metoda, takže jsem dostal dostaneš ten toho deskriptor. Jo, když jsem to tady tohle celý neměl, vracelo to ten self. Když dával pozor, tak vidím, že to vždycky napíše. Jo, že to vrací to, co by to mělo vrátit. No, to vrátí to sebe sama. Většina. No zavolá ten get a vrátí, co vrátí ten get, takže vrátí ten deskriptor samotný v tomto případě. No tohle to dělá, když žádná get není, tak to prostě vrátí sebe sama, vždycky. No, kdybys neměl get nadefinované, jako já třeba teďka nemám, tak vždycky tady z toho atributu dostaneš to, co tam je. Klasická třída s klasickou metodou. Je to klasická, no, klasická třída s klasickou metodou. A ten je tady nadefinovaný. Ten existuje. No, ale ten je tady nadefinovaný jako to děl. Jo, ale ten je tady nadefinovaný jako to děl. Ale když... A on jde, bude má get, tak... A když má get, tak dostaneš... No počkej, ale... Ano. Nechal. Já prostě nevím, jestli bez... Jo, počkej! To je ta magia. Teď máš objekt a v něm atribut a chceš vypísat ten atribut, tak vypíšeš ten atribut. Až na to, že ono se to vypisuje pomocou tohto getu. Takže jako když tam máš ten get, tak je zavolaný ten get. Deskriptor je jako atribut. A jakoby přístup k tomu atributu. Deskriptor můžeš schovat něco. Takže ten deskriptor má vždycky instanci.
No jasně. Jo, tak počkej, ale tím pádem teď už chápu, kde se vede self, ale teď jsem zase přestal chápat to, co jsem chápal už předtím. Sakra. Tak, teďka jsem naimplementoval normální metodu, jo? Ta se chová tak, že když do toho getu dostane instanci, tak vrátí jakousi šílenou věcičku, která té funkci strčí ten self. A když ji zavoláš na třídu, to znamená nedostane instanci, tak vrátí jenom tu funkci samotnou. No, takže jsem naemuloval metodu ze vším všude. To je jenom nějaký instance. Takže takhle si můžeš napsat vlastní metodu. No, jestli znáte to SQL Alchemy, tak tam se to chová podobně s těma columns. Když to zavoláš na třídu, tak dostaneš objekt prostě toho sloupce. Když to zavoláš na instanci, to znamená na řádek, tak dostaneš přímo tu hodnotu. Tak to je naimplementovaný pomocí deskriptoru. Deskriptor to jakoby návrhový vzor, dá se povedat, není to jakoby vlastnost jazyka. A je to vlastnost, jako to, ta funkce... Tak to dělá magie. To je vlastnost jazyka. Tak to je jakoby emulácia faktorů. Máš funkci, která ti vrací a to je deskriptor. Ano, ale to je dekorátor. Já jsem tam na to predtím. To je asi funkci. Dekorátor. To je dekorátor. Ano. A to je deskriptor. Podobný slova, ale jsou... A co robí dekorátor? No, dekoruje tu funkci, on ji obalí. Já si myslím, že vrací, že tam může být funkci. Já to pojmenuji správně teda. Tak teď jsem naimplementoval property, jo? Dáš tomu getter a setter a on ti udělá prostě to, co dělá normální dekorátor property, který všichni známe a máme rádi. Počkej, ještě. To je divné, ta 9, 11, 12 jsou rovnaké. Ne, jo.
Ještě tady totiž musím dát set. Ano. Doufám, že je to takhle. To už se taky dlouho nedělali, jak vidíte. Tak co to píše? Property 3D. Jo, takže tady musím dát self-setter. Do toho zamotal. Co jsem si měl napsat? Teď jsem se do toho zamotal a musím říct, že jsem se zamotal do toho. Jak to dělat? Jak to funguje? Tohle, víš co, k tomuhle jsem se dostal, chtěl jsem si to ještě zopakovat před tím pivem, ale už byl čas vyrazit. A nechtěl jsem přijít pozdě a nakonec jsem to dostal. Ale zkušel ještě tím pivem. No, ale co chceš spravit, ale... No, property, že? Co má robiť property? Kdybych to popísat slovně. No, když do toho dáš nějakou hodnotu, tak zavolá tady ten setter. Já bych se byl rád, kdyby tam nebyl rád, když se nemáš 10. Ty nepotřebuješ. Ale no, se nemáš 10. Tam byly všechny rovnaké. A tohle tam rozhodně potřebuju. Pořád to nefunguje, no. Já myslím, že tady někde to pak utnu, když to budu nahrávat na ten YouTube. A, tak S-u to dává jenom jeden. No, ale přednášející teďka ale neví, jo? Neví, že krádve na bradě, kde si oholí bous. Já ti budu koukat po ruce. To nikdo jiný nemůže. Jo, přesně. Jako self S potřebuje dva argumenty, ale tohle to je zároveň setter. No, to je ten setter. Tak trošku problém. A sedím, no, že ti to spadlo. No, mi to spadlo. No, nějak to divím se, že ty máš nekonečný cyklus, protože 14 si myslím, že volá 12. Ne, setter je jenom na té hodnotě, ne, já to myslím. Hezko tam pořád je. Vypiš prosím na hrachu 13 a 14, napiš print self s. Ne. A další ne. Skupinový debugging. Když přiváš na 14, 13 a půl, je tam print self.s. A je to zvlášť. Tak.
je tam funkce list, která bere dva argumenty. Takže já tam potřebuji strčit. Funkce, jo, nejsou metody trojice. Trojice už nejsou metody, tam jsou funkce. No. Jo, tak to nám nepomůže. To nám nepomůže. A kde já vezmu ten... Kde já vezmu ten objekt? Teda ono je to asi v té trojice jinak. Co by mohlo být ono? Co by mohlo být proč? Takže já jsem to zase na dvojku. Že ve dvojice asi nemůžu mít tři střídat. No, to je pravda. To je... A to by nám až tak nevadilo. Fakt, ne. A tak je to si myslím, že my máme osmičky. No, myslím, že kaj. Myslím, že můj kod začíná na prvním pořádku. Já myslím, že má výdazky. Ale jako Pep osmička asi hovoril jenom knižnice. Co ty na té klávesici máš, ty to tam, ty máš nějakou klávesovou škratku, máš určitě 102 klávesovou. Jo, akorát, že ty dělá nějaký tak ťapa na jednou začne psát rovnama. Runy tam ještě nemá, ale mám tam řecký písmo. No, to je beta verze. Ale my si představujeme, co to, my si představujeme, jak by to fungovalo, kdyby to fungovalo. Ano, představujeme si to. Ale no tak, tak kdybyste někdy chtěli naimplementovat property, tak se najděte na Google deskriptor. Jo, a to všechno to zváš, tam nasvíš tam hodnota a jo? Na to zavináč. A vlastně to máte dostane. Já to zdám. Zavináč property, a všechno spadlo. Zavináč property, tak jo, tak. To je normální dekorátor. Nepoužívá, takže to pro něj byl příklad. Ty nepoužíváš tu normální property? Na ně? Aha! Tak právě nevím, že proč jsem to dobil. Jako vím, že to tam tak přišel. Ale jako závorku. Já to skoro... Že? Ušetříš na tom závorku. Nebo ještě nějaký lepší. No jasně, tak... Můžeš tam mít nějaký side effect. Ale když mám nějaký model, že jo, tak to strašně... Jako výhoda je to, že si jakoby dokážem... odchytit něco. Takže místo get contacts ano. Nebo něco, tak tam má contacts a on vyhazuje už rovnou nějaký seznam, ale není to jako... Je to syntetizovaný jakoby parametr, jo? Že já ho vytvořím tím, že to pod někud vezmu, no, ty data. A ne, že ty data byly uložený. Jak se píše property, dá se psát property jenom dekorátory, myslím, že... Jo, Nebo takhle, já píšu... Já budu jenom rejít, když chci, když to takhle, tak tam masknu... Já píšu, já zavináč property a pak udělám dev contacts a pak napíšu obsah funkce. A pak, když chci setter, tak je to zavináč contacts.setter. A dev contacts můžeš klidně napsat znova. Jasně. Nikomu nevadí. Aha, tak ono je to fakt jinak. V tom Pythonu v trojice. Jo. Je to fakt chce ten dekorátor. Jo. Okay. Jo, já už tomu rozumím, já jenom věřím, že jsem to nepoužil nikdy. Jo, jasně. A to je pěkný s tím se. Ne, to bych si se to bych asi hrál dlouho, kdyby to vedal. Mám to naopak. Vidíš, jak dávám pozor? Vidím, vidím. To byl tvrdá tvořka. Konečně dávám pozor. Pako. Já bych si to všechno měl tak strašně. No, tak si to jmenuje slušně. Ale hydro tady nemám. Text. To fakt nevím, samozřejmě to by bylo na to vyvolat, že uvozně s různým počtem argumentů. No tady definuje úplně novou metodu, která přepíše to původní. Ona ale vzhledem k tomu, že má ten dekorátor, tak si pamatuje, jako co ta původní byla, jako už sobě, že? A dělá si to vlastně proto, aby, že jo, stejně musel vymyslet nějaký blbej název, jako syntax, nebo něco. Jasně, ale to jako si to nevadí. No takže je to proto, že když ten atribut tam něco dám a něco s ním musím ještě dělat, tak. Ty chceš jít? Ne. Tak co děláš? Je to všechno.
Já budu, že skoro tě máš připravené. To neznamená. No to, to jsem neměl připravené, to už jako vařím z vody, že? Jo, je to řepka, vej? Takže to ukončíme. Ty, ty chceš to ukončit? Jako jestli chceš ukončit, klidně ukončím. Já mám něco jiné. Co máš jiné? Otázku právě. Ale to je úplně mimo. Tak projde. To projde. Tak to ukončíme. Ne. Ukončíme to možný. Jo, ty se těšíš, až ukončíme ten tady nahrávku. No, já mám možno také v celku zajímavé zadání pro vás. A chceme dělat, že jako, či vymyslíte nějaké pěkné řešení. Jako, není to jakoby náročné rozmyšlení, ale skôr na krásu toho napísání. Tak generátory necháme na příště, jo? Ne? No, generátory poznáme. Tak generátory, co tam za to mě? To je Next? A za... Ten, jo, ten send? Za, jo. Text, no. Znáš send? Send, ne. Send, tak je to Excel. Tak vůbec sled? Jistě, že je ve dvojice. Všecko známe, kromě sendu. Ukaž se. Aha. Co dělá se? Stačí pozdět, co to je? Jo, podle mě jsem... Podle mě jsem sem dokážeš preskuchovat na ty týmy. A tohle vidíte, že? Jo. No. Tak. Tak tohle by bylo... ve dvojice je to také. A tohle ale funguje i ve dvojice, ne? No. Ve dvojice je taky funkce, ne? Jo. Já myslím, že jo. Možná v těch novějších dvojkách už to je. Jako, nevím, jestli jsem to zkoušel, ale v šestce už by to určitě dále vlastně. Co jsem tak četl, tak by funkce nechci být. No, no, vždycky to byla metoda, já myslím, že to pořád ještě... Ne, metoda. Je metoda, ale myslím, že jí volá žádný funkce. Tak možná jo. Ale jako z toho dělají protokol, nebo... No, no tak teď je ten protokol jako potržitko, potržitko, next, no, potržitko, potržitko. No, přišel vždycky hrozně, no, jako proč je next protokol a není s potržitkama. Já jsem nevěděl, že to dřív bylo jenom jako metoda. Já si, když jsem se to naučil, tak jsem se to naučil jako, že se to dá zavolat tou funkcí, ale i tou metodou. A to je hrozně divný, že jako je to v podstatě jako jakýkoliv jiný protokol, ale není to s podtržítkama, takže jestli je to v trojice takhle, tak v pohodě. Já myslím, že jsem vyprávět ten opačný smer, že dokážu ještě povedat svému generátorovi, že kde bude, co bude robit. Tak. A teď můžu napsat, že tady x rovná se toto, pak yield x, a místo, kterého teďka. Počkej, yield něco je výraz. No. A co jsem teď udělal blbě? Co jsem teď udělal blbě? Řekněte mi to někde. Tak ty neřekne, že mi by nesli to dělat. Zkrátka můžete ovlivnit generátor, že mu nastavíš některou hodnotu. Takže například, kdyby tam mal for, tak můžeš mu povedat for, odkud má začínat. Jo, ale to ještě požádal, aby ti požádal, že ti tam i příští iteraci chceš vrátit něco. Ano, jo. Ano. No, ale jakou požádáš? No, tím místo toho next mu dáš send. Jo, tady tím sendem mu předávám tady tu hodnotu, kterou mi příštím yieldu vrátí. Nebo mi může vrátit třeba dvakrát, že? No, ale já budu už říct, když třeba to bude generátor rady z svých přirozených čísel, tak budu už říct, že je čtyřka. No začni, to bys mu dal, tady. Příště mi vrať čtyřku a pak si generuje no. Zase to, co generuješ normálně. Přesně tak. Takže on bude generovat, pojede od nuly a mu dám si čtyři, tak on udělá čtyřku, ale pak pojede zase dva. No, vem si, že třeba máš
máš simulátor, který ti simuluje nějaký proces, jo, a ty mu sednem řekni, tak od teďka to dělej přesněji. Jak si dokážeš volit? Od teďka jako přesnost budeš mít větší, jo, takže mu tím sendem napíš, prostě předáš hodnotu, já nevím, 10, ale to bude dělat u teďka s přesností 10. Jakože se můžeš volit tu hodnotu, kterou ti to poslalo, a potom pokračovat a počítat v tom generátoru. Tady to je to, jak jsem si přiložil, to je výraz, ten yield, a ten yield mi vrátí to, co jsem udal tady tím sendem. A to je takový dost to neintuitivní zvíře. Je to zjednodušit, jako podmín můžeš začínat od nějakého čísla, no jako klasický cyklus, tak z toho spravíš, tak to dokážeš jako povídat, odkud má začínat ten cyklus. A když chci začínat, tak mu to dám v argumentu tady. To znamená, že máš dvě funkce, které běží a dvě jsou nějakou komunikou. Jedna goča je, že první musí být vždycky next. Když bych tady na začátek dal send, tak mi to vynadá, že tomu úplně prvnímu musím dát první, tak si to musí spustit a skočit na to prvé. Je nevítáme, my vezme na hodu z generátoru a zároveň tam jednu pošle. Jo. Jo, vrátí se. A jíl dělá to samý, vrátí se generátor. Send mi vezme, vrátí, dobře sem. Na druhé straně je jíl, který tohle to vítáme. Přesně tak. Dobrý kýt. Takže se bude, chápu, rozkvětu. Jo, ale to se na to možná i připravím, ale... Je to už pátě, to je Já jsem a zároveň čitelném využiju. Když máš spoustu nějakých procesů, já nevím... Když chceš dělat preemptivní multitasking a házet si tam nějaké hodnoty mezi těma, tak se to krásně hodí a nádherně se ti z toho zamotává. A nebo co jsem říkal, jako to je, to mě teďka napadlo a je to, myslím, že docela dobře. To je vlastně, že když chceme svoje chování, samozřejmě to se dá i třídu. Tak generátor je celé to asi jako zkrátka. Je to taková logická. Je to relativně pěkné, vďaka tomu, jasně, jak se to dá používat potom. Nenapadlo se využití, ale jak to můžu vyhnat nějaké... Tak meta třídy taky nemají využití, dokud ho nepotřebuješ. Tak jo. Co to ještě něco chcete, kontext manažery nebo něco takového? Já chcel bych kontext manažery zkoumat. Jo? Ještě. No? Tam je těž už takový protokol na skrytý věci. Kontakt to je with něčem. Jo, jasný. S tím, že jako takto se to dá. No, že je to použití obecí. To už jsem si psal i sám. Takže to rozumí všetci. No, tady máš... Tomu rozumíme, jestli někdo je to. Ano, vidíte, no. Ale nerozumím tomu, proč tady nikdo nechodí s těmi pivy a kofolami. To tam zabudli. Myslím, že to už neznám. Oni mi říkali, že fungují ve světě. Oni hovorili, že kofoly dávali tam do desetí. To tam je. Variák dávají. To není investice. Já si myslím, že hodnota je to rovnaká. Hodnota, ale ne, protože když někdo si objedná pivo, vypije ho, tak pak je, čím víc piv vypije, tím větší je pravděpodobnost, že si objedná další pivo. Jo, takže má jakoby zhoršenou rozhodovací schopnost. To se mi nezdá.
Ale když si objednáš pivo, tak je téměř 100% že si objednáš druhý. A když už máš dvě, ale hodláš v té hospodě se trvat, si objednáš třetí. Jako není to, samozřejmě někdo chce odejít, někdo to jo, ale jako ten, kdo v té hospodě chce zůstat, chce prostě... A to jste funguje s kofolami. Tam není ta podmínka toho piva. Já si myslím, že ta podmínka piva se dá využít při tom ovplyvňování rozhodování. Ale jako... Takže keď čím věd máš piva, máš více alkohol v sebe, upravuje se tím způsob rozhodování a tím pádem máš radši ovplyvňování a koupíš si i něco jiné. No to taky, ale jakože hlavně zůstaneš tam jako třeba i díl, než bys normálně zůstal, co s tou kofolou. No, si myslím, že to bylo dobré. A když ještě druhý den vstáváš 6 ráno, no tak prostě nejdeš. Dobré. Jo. A nebo jim to můžeš říct. Jo. Takže zavávej na mě. Já šel taky pro kladušku a nevál jsem se. Ale jsem to jenom lidi. Jo, ale hra. Kontext lips, ne? Jo, poznáš. Jak jsem to tak rychle. Počkej, co to je kontext lip? No, ty si můžeš implementovat. Když se ti nechce psát s tím enter a exit, tak to děláš takhle. A co on tam doplní jako defaultně? Grkám. No, tak on je nějak naimplementuje, ne? No, on to udělá... No víš, jak funguje Context Manager s tím exit a enter? No ano, a tak co no, on tak... mě nich defaultně dá? Jako no, on, no tak do toho enter dá to, co je před yieldem, a do toho jo, exit dá to, co je po yieldem, a vrátí to, co je v yieldu. A je to strašně chytrý. No. Ty jo, to je hodně dobrý. Že? No. Jako čítání to není. Tohleto už jsem párkrát jako v praxi použil. Určitě. Ano, takže třetí ano, skvěle. K tomu poberete. Tolik toho už nepoberete. Na pivo a na pochodu stáskou zkrava. Možná. Tohle znáš si, že to je kontext manager, tak... Jo, až na to, že to implementuje. Neznám ho za dekorátor. No, to se taky neznám. Tak ho začni používat jako dekorátor, protože se to pak vyfletí. Jako je to mým psaní. Je to mnohem mým psem. Jo, chápu. Hezký. Ale čitelnost, jako... Myslíš, že čitelnost je lepší, když napíšeš prostě přijdu se dvěma metodama s nějakýma divnýma jménama? Ne, já myslím, že to je větší smysl. O tom nevím, dává to větší smysl s těmi metodami. Mně to dává větší smysl takhle, protože je to u sebe. Že to nejsou dvě různý metody. Musíš vědět, co to robí. Ale člověk bez znalostí toho dekorátoru nemá absolutně vůbec žádný tušení o tom, co ti hodí pět řádků za lidi. No, proto si to najde dělat. Ale je to relativně nová věc, tak to. Je nějaká zpřák, kde se strašně rozčiloval, protože neznával protokol. Yeah. Neznal Python vůbec. Musím něco opravovat. Strašně, ale bylo to málo explicitní. Ale jako když je to krátké, tak jo, ale skoro by jsem to explicitně pomenoval, no, enter, exit a... Další věc, co to dobře dělá, je, že to, že můžeš normálně používat try a exit,
No. A tím přítěžím, která zastane uvnitř někde v tom bloku Enterprise. Stěž, prdě. No. Tohle, kdyby chtěl napsat Enterma Exita, tak se zblázníš. No. Ne, tak si musíš přítěžit tu dokumentaci. A tohle, kdyby chtěl napsat Enterma Exita, tak to rozhodně bude vymřít. No to jo, ale tohle už je o dost víc ještě nečitelný, než to předtím. Chápeš, pro člověka, který by tohleto ladil nebo viděl poprvé, no, tak ale když to vidíš poprvé, tak bude absolutně chápat, kde vůbec to Try Excel je. Jak si najde ten, tu dokumentaci k tomu kontext manageru? Budeme tam si vědět, že nějaký kontext manager X. No, ale když vidím funkci, která má před sebou jakýsi šílený dekorátor, tam se něco tak se podívám, co ten dekorátor dělá. Tam tím něco chytí výjimku a ty vůbec nevíš, že to je ty prostě vůbec v tom kódu. No, no počkej, když tady máš vliv a něco ti chytá výjimku, tak to bude asi tady to... No asi, ale nevím, když to tady je. Prostě... Ty vidíš řádek 12, 13, 14 a absolutně netušíš, kam ti to prostě myslí. Dobře. Jako já vím, že to je prostě víc psaní nebo tak. Chyba. No tak jasně, že je tam chyba, protože ji nechytá. Ale soubor to zavřelo. No, jo, pěkný. Tak, ještě něco. Znělo tak. No a zavřelo. No, ale tohle je o dost čitelnější, si myslím. Když už. Než aby ti to výjimky požíral. Ale ten bylo tím, že poznáš Trae Fanon. A je to... Ne, jako já jsem nešlo o to, že prostě když to víš a když všechno znáš, tak tam prostě byl blok kódu, kde ti něco požíralo výjimky nebo nějak se o ně staralo a... Ale nebylo to jako v nich, jo, nebylo to prostě, jo, si vidíš kód no, jasně. A něco ti jako by ho řeší. Ale můžeš tak třeba udělat logovátku na chyby, které ti ty chyby posílá. No, to jo. Určitě, jako, já neříkám, že to nemá opodstatnění. Ale to něco podobného, když chci říct, že ten prostě je jednotný. Já vám tak... Ne, dobrý, jak jsem se zeptal, tak jsem si odpověděl. Já mám jednu otázku, jako, jestli nepatří toto. Já používám teda kontext manažer, myslím, že to dva variátky. Já používám ten with open file, klasika na jednoduché použitě, ale mám problém s tím, že jestli mohu odchytávat chybu při otváraní souboru například, zvlášť jako prečítání souboru, no. Tak jak to balím? No, tak můžeme balit celé to moje, jakoby... Tak to se dělá takové. ...město, kde to mám otvoreno. Tohle je otevírání souboru. No. Tohle je použití. To jsem taky někdy řešil, ale teď si to mohu hledat. A je to někde na Google, určitě. No takže jedině je to výhodně. Mám pocit, že jo. Dobré, můžeme položit tu otázku? Můžeš. Ještě máte času. To je něco úplně mimo. Na problém, který se mi aktuálně nepodarilo vyřešit. Ale myslíš, že to je ještě zatvárat? Je to peče. Kredice. Tak. Počkejte, textový soubor, musím zvýraznit, nikdy, aby to bylo.